Strana 43, cvičení 4, přečteme si zadání, odpověste na otázky, můžete si vystřihnout trojúhelníky z papíru a sestavit z nich hledané čtyřúhelníky. To byste mohli, no ale my to zvládneme tady. Úkol a jaké čtyřúhelníky můžeme složit ze dvou stejně velkých pravouhlých a rovnoramených trojúhelníků. Takže stejně velkých Takhle to na sebe položím. Mhm. Jsou stejně velké a rovnoramené. Tohle to je pravý úhel, je to tak? No, podíváme se, jestli to je pravý úhel. Tak, a když jsme je položili na sebe, jo, je to pravý úhel. No a ramených, takže ještě se přesvědčím, že tyhle ty dvě strany jsou stejně dlouhé, 3,5 nebo 3 cm a 5 mm tohle taky. Výborně a tím přeložením jsem zjistil, že jsou opravdu stejně velké. Tak a teďka je mám k sobě posadit tak, že mě něco vznikne. Tak můžu z nich složit takhle čtverec. Jo, protože tyhle ty strany, jsou stejně dlouhé. To jsme přeměřovali a dávali jsme to na sebe. A nebo já bych to mohl ještě napojit na sebe takhle, ale to není kosočtverec, protože tyhle dvě strany jsou jiné, jinak dlouhé jak tyhle. Ty. Takže moje řešení je, že z toho můžu složit čtverec a kosodelník. Je to tak? Ano, čtverec a kosodelník. To už je jedno, jak je k sobě dáme. Jestli jak je sobě dáme třeba i takhle. Dobrý, tak to je Ačko. Bčko. Jaké čtyřúhelníky můžeme složit ze dvou stejně velkých pravouhlých trojúhelníků, které nejsou rovnoramené? Takže pravý úhel, to se zase přesvědčím. Tak, jo je to tak. Teď se přesvědčím, že jsou stejné, jo, je to tak. No a tohle je jasný. Tady každá strana je jinak, jinak dlouhá. Není to jasný? No tak se podívejte. Takže tady 4 cm 1 mm, 2 cm 6 mm a tady 5 cm. Je to jasný. Takže to k sobě zase přiložíme. Tohle je obdelník. No a tohle je kosodelník. Klidně i takhle. Takže obdelník a kosodélník, Obdelník a tady je kosodelník. No a když se dívám tady na to C, jaké čtyřúhelníky můžeme složit ze dvou stejně velkých rovnostranných trojuhelníků, tak to už zkuste Uplnie sami.